Ahoj všem, vítám vás u nového týdne a jdeme rovnou do knihovny. Vrátili jsme se zpátky do Skotska z výletu v Maroku, nebo spíše z dovolené, a mrknem, co nás čeká nového. Takže tu máme piruetu a poloviční přeskok ve cvalu. Potřebujeme, tam to už umíme. Jaký je rozdíl mezi poloviční piruetou v chůzi a piruetou je ten, že tu piruetu oni myslí ve cvalu. A to vám tam pak při drezuře napíšou. Jdem rovnou na drezuru a podíváme se na ty nové cviky. Jak vidíte, pirueta ve cvalu dá se dělat v pracovním cvalu i v běžném cvalu, to je úplně jedno, a zase je to stisknutím T. Ano. Tady máme ten nový poloviční přeskok ve cvalu. Ten teda lze dělat jenom ve cvalu, zase je jedno, jestli v pracovním nebo v běžným, a držím kvéčku. Jo, takže Q. Velmi dobře zvládnu. Je to, takže nové cviky jsme zvládli a trénink drezury máme za sebou. Takhle teda vypadá. S novým týdnem samozřejmě uspokojíme i své nákupní potřeby, nakoupíme něco nového, pak se taky převlíknu. Tohle je krásný, to si vezmu. Tohle taky. Jaký kalhoty ještě vemu? Čím víc toho nakoupíme, tím víc budeme mít potom těch bodů, takže
nakupujte. Vlastně už pár týdnů jsme vůbec nepotřebovali mít péči o koně, protože jsme vždycky získali ty příslušné body nakupováním, takže je to jednodušší. Ještě něco na závody, abychom nezapomněli. Jsou pěkný ty červený, to bude úžasný červený set, budu jak srdcová královna na závodě. A koníkovi bych mohla vzít i sedlo nějaký. Třeba. O, a to jsou luxusní sedla tam, ty pak taky koupím. Ale asi až jinačí to jde. I ty pandášky, ty se dají dobře kombinovat. No a teďka se teda ještě převleču do něčeho nového, co jsem ještě neměla na sobě. Jo, já nevím. Tohle třeba. Je moc bílý. Něco tam. Určitě vezmu nějaký světlý. Tyhle ty bílý. To triko asi nechám, to bílý, ale jiný kalhoty to bílý. Tmavý podle mě vypadají asi nejde. Já ho nechám bílý. No a teď se vrhneme na trénink cross country. Jak vidíte, tak ve Skotsku prší a bude nám takhle pršet celý týden. Bude špatné počasí, dokonce i na závodech pak, takže typicky prostě anglický počasí. Je to aspoň o to zajímavější, ale tohle cross country je poměrně zrádný, takže dávejte pozor. Tady dávejte pozor, blížíme se do nejtěžšího úseku. Tady nahoru si radši naklusejte, bude to jistější. A tady ostře doprava, já jsem to otočila celý, ale ostře doprava a tamhle dolů je to teda opravdu hodně do zatáčky, takže doporučuji si nabít energii krokem a pak teprve rovně prostě se běhnout dolů. Tady taky opatrně. Budete muset zase ostře doleva zatočit, ale už to není tak hrozné. Tak, kdo dával pozor, ten to zvládne. No a pustíme se do parkouru. Parkour je v pohodě. Takže to zvládnete určitě.
dobře zvládnu. Super, tak to máme ukázku hotovou, všechny tréninky tohoto týdne a já vám držím palce, ať se vám daří. Tak zase příště. Ahoj!